Pro ten dnešní den stojí za to žít. O Jiřím Arvédu Smíchovském jste už možná slyšel. Nemáme lepšího korunního svědka. Donutit někoho k přiznání není zas tak jednoduchý. Tohle už se přece jednou stal. Víte, co je to deja vu? Časy se mění, lidé se mění, ale zápletka zůstává. Jste doktor Jiří Arvéd Smíchovský, odsouzený mimořádným lidovým soudem doživotnímu těžkému žaláři? Ano. Lidi jako my se poznají po čichu. Inteligence je jako parfém. Víte, kolik lidí jsem dostal na šibenici? 49. Tohle už se přece jednou stal. Víte, co je to deja vu? Věřím v satana. Slíbil, že mi dá odsiřek. A co za to chtěl? Duši. Ve jménu Ježíše Boha jsem našel pak. Zaklínám já, Jiří Arvéd Smíchovský. Mlčte! Já jsem jeden z nejinformovanějších lidí v téhle zemi. Všechny je má na svědomí. Smíchovský! Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít. Splničeme to žít. Pro ten dnešní den. Časy se mění, lidé se mění, ale zápletka zůstává.